Jen málo které životní mezníky se nám nesmazatelně vryjí do paměti. Jedním z nich je bezesporu i nástup do první třídy a s ním spojené rozloučení s mateřskou školkou. Toto první velké loučení si minulý týden prožili předškoláci z obou hustopečských školek. Děkujeme na tří uši, na kočičí svědomí, že budeme hodní žáci, nikdy žádní poškoláci. Učit se pilně budeme, protože pětky nechceme. Každoročně pro děti připravujeme krátký program, aby se děti bavili a aby si oslavili takový, jak kdyby konec školního roku a konec mateřské školy. Na pastelce se letos loučili se 26 dětmi, které do role prvňáčků pasoval ohnivý šermíř. Takže Teresko, tímto kordem pasují tě na školačku. Letos máme pozvané šermíře, ale s tím, že mají nový program, takže vysoký kejklířský, ale vidím, že jsou to zajímavé věci i s ohněm a jiné atrakce. Mateřskou školku u Rybiček letos opouští 28 předškoláčků, kteří si pro své rodiče a kamarády připravili přehlídku toho, co všechno se za roky ve školce naučili. Připravili jsme si krátký program, vlastně předškoláci se sami představili, zaspívali písničky, řekli básničky. Básniček a písniček už bylo dost, teď nás čeká povinnost. Bránu k nové škole velký klíč odvyká, školka pro nás všechny končí. Na obou školkách se tato velká událost neobešla bez zahradní párty se spoustou jídla, dárečků a rychlých špuntů. Od září pak začnou malí školáčci psát první řádky do úplně nové životní kapitoly. Já si myslím, že si uvědomují, co je čeká, protože ta jejich reakce těch dětí, jestli jste si všimli, taky měli slzy v očích, budou vzpomínat na mateřskou školu. Pravdu je to pro ně velký životní krok, tak jak vlastně nástup do mateřské školy, tak i nástup do té základní. Vždycky je to obrovská změna pro ně. Oni samozřejmě o tom mluví, že to bude jiné, že budou chodit do školy, že už do školky nepůjdou, ale jak moc je to zasáhne, si myslím, že si uvědomí, až potom v září.